že v kokpitu metra jsme dnes viděli Miss Lucii Váchovou. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Čau. Tak jak jsi na tom ty s krtkem? S krtkem, teda vypíšujem, že s metrem. Jezdíš metrem? Hele, já to řeknu takhle, já jezdím metrem hodně často, ale ráda jezdím, když je poloprázdný, když tam nemusím stát na jedné noze, ještě ne na svý, že jo? Ano. Když je předspaný, ale jako jezdím s ním hodně často, takže... Výborný je v létě, když se na tebou drží paní v silonových šatech. Jo, to věřím, to věřím, to máš... Nevyholená pod každý... Ráno, jasně, to je výborný. A ráno ty vožralí, jak jedou z hospody rovnou do práce. Tak, jak vysejí ty páni a slečno. Prosím nás, tady. Jo, tak to je jiný. Už jsi někdy jela na černo, třeba metrem? Jezdím hodně často. Revizuři, jo, bacha, jo, až uvidíte tady. No, oni už párkrát chytili teda. No, takže musíš provařená. No, mě se stala taková jedna příhoda, když jsem ještě nebyla mis, já teda ten život rozděluju před mis a po mis, jo, takže před mis jsem ještě byla taková ta, která počítala každou korunu, jezdila jsem si vydělávat do Prahy, jako 8 hodin jsem stála v jedné prodejně a ukazovala jsem jim nový telefony. Za těch 8 hodin jsem si vydělala 700 a teď jsem měla jako metrem zpátky. A já s Příbrami, že jo, nevěděla jsem prostě, samozřejmě nejela jsem na černo, koupila jsem si lístek za 8 korun, teď vystupuju, teď tam ty revizoři všichni utíkali stranou, já říkám, já mám lístek, tak já půjdu přímo k ním, teď jim tam jako ukazuju, jako že mě prostě nenachytají, že já ten lístek mám. A revizor řekl, tak to je za 400. Říkám, jak to, teď já mám lístek, ono slečno, vy neumíte číst. Na 400 nic je to za 8, ale už jste jela 5, takže to máte mít za 12 lístek. Špatný lístek platíte 400 pokutu. Takže to sice jsem měla lístek, platila jsem pokutu samozřejmě, že když jsem si za ten celý den makání viděla 700 a 400 jsem tam nechala, tak bylo to takový jako hodně naštvávací. Ale teď, co jezdím na černo jako regulérně, tak si viděla. Tak jim utíkám, ne? Já jim utíkám. Zdrháš. Jako možná jsem mi to už všechno zase sečetlo, no. To jsem nekoupila, tak ty 400 pokuty. Když má někdo stehení kozlouhu, jako jsem já celý, tak se to běhá. Nesmíš mít akorát boty s volnou patou, aby ses nevyzula, ale jinak je to úplně v pohodě. Já mám taky hezký zážitek s revizorama, mě jednou drapli, někdy v roce asi 90, a od té doby jsem měl asi dvakrát. A šel jsem do metra, tam stál revizor, tak na mě tu placku a já na něj. No, dobrý, to byl italiano. A on říkal, ty vole, hala, on je to nějaký Ital, vole. A těsil se na mě a... Lísteček, jestli nemáte. A říkal, no, kapito, mějte zpět, že? No, kapito. A on, tak ho pust a v tu chvíli přišel známý a říká, vyser se na ně, Zdenku, vole, vrhně. Takže v tu ránu jsem nebyl za Itala, ale za podvodníka, že? A sympatizuješ s černýma pasažérama? Tak jelikož sama jsem černý pasažér, tak, tak jo. Ano. Ale teda musím říct, že je to takový jako spíš adrenalin a takový jako sport trošku. Že je to hrozná sranda, teda, ale musí mít na to ty lidi tak žaludek. Já jsem třeba jela s maminkou v Praze, jsme byli, říkala mi, hele, tramvaj nám jede, musíme rychle naskočit. A mamka, nemáme lístek, říkala mi, to je v pohodě, jdem na černo. Mamka to teda moc neustála, no. Jo. Jeli jsme asi 4 stanice a celou dobu jsem takhle držela a hele, kdo to přistoupil? Není to revizor, říkám, a mi to není revizor, ty poznám. Tak úplně nervózní, no. No já být revizor a vědět o tobě, že jsi černý pasažer a kdybys mi zaspívala, až nás půjdou miliony, tak bych tě asi zmlátil. Tak využíváš radši MHD, anebo radši jezdíš autem? Jakož jsem s Příbrami, tak musím jezdit hodně autem, abych se třeba do té Prahy dostala, ale jakmile přijdu do Prahy, tak auto nechám na prvním parkovišti a jedu tramvajím metrem. I když teda jako pičnou takový ty celebrity se mi smějí, že jsem socka, že jako jezdím MHDčkem, ale potom já se směju jim, když oni nemají kde zaparkovat, nebo když jim otáhnou auto, že jo. Nechtěla bys třeba někdy dělat strojvedoucího? Nalákalo by tě to? Nebo takhle, jela jsi někdy v tom metru vepředu? Viděla jsi to? Nejela, já jo. Tady s tebou poprvý. Já jsem to viděl, moje kamaráda z vojny jsem potkal, jezdí s metrem. No. Náhoda jedna ku bambilionu. Vlezl do metra, odevřel dveře, nazdar, pojď sem. Tak jsem to viděl přímo, to je teda mazec docela. Tam potkat toho pána v síťovce, tak zašedivým, když jsem mohl hlavy. To fakt asi moc možností teda není. No, není, no, je to docela zajímavý. Mně nikdy nenapadlo, jako si bych chtěla být strojvedoucím, asi ne. Ne? Co by tě tak lákalo, kdybys nedělala to, co děláš? Tak samozřejmě jako malá jsem měla takový ty sny, jako být ostatní princezna. Děti a být popelářkou. Popelářka? Stát vzadu, takhle jak je to velký auto, stát na tom stupínku a
koukat a kynout těm lidem kolem. A koulet ty popelnice takhle. Tak jako rychle mě to přešlo. Teď taky jako kvůli tomu studuju jako školu, abych nemusela popelářkou bejt. Jakou studuješ? Vysokou. Kterou? Právnickou. Právně? No tak to nebudeš popelářka. Doufám, že ne, doufám, že to vyjde. Jinak taková poučka, až budeš právník, víš, jak poznáš, že ti právník lže? Jak? Že hejbe pusou. To jenom do budoucna. Na co tě balejí chlapi? Hele, tak většinou mě balejí třeba na auto, na peníze, na takový drahý věci. No, že přijde ale... rovnou a řekne ti, kolik má na kontě, no, nebo... Jasně, jo? Přijde do produkty a tak. Ale oni nevědí, že já jsem na dobrý jídlo. Co tebe zaujme na chlapovi? Tak nejdřív se samozřejmě koukám na to, jak vypadá, ale pak bádám, jestli má nějakou jako inteligenci nebo ne. To je hodně důležitý a pak jestli má nějaký charisma. A charisma jak dlouhý? Charisma. Co dělá ten tvůj? Ty máš asi nějakýho pána určitě, že? Mám, je automech. Na co tě ukecal? Já jsem ukecala jeho. Jo? No, on mě moc nechtěl. A jsi přijela k němu do servisu, nebo? To jsme se nepotkali teda v servisu, ale jsem začala uhánět, on se nejdřív trošku zdráhal, ale pak jsem ho jako přesvědčila, že fakt jako by se mnou měl být, že já jsem jako ta pravá pro něj. Vytahla si kreditky, vzala ho na guláš, zkoukla si charisma ne, a hůste spolu tři roky. Já jsem mu nakecala, že umím svíčkovou a umím všechny omáčky a umím vařit, tak on se chytil. Auto předpokládá, má asi, že jo? Má. Vzal tě na nějakou projížďku pěknou? On mě často bere na projížďky, že já jsem takový ten nevděčný spolujezdec, že se jednou protočí kola a já usínám, jo. Takže s autama asi moc s ním nepochodím, ale vzal mě třeba na projížďku loni v létě na lodičku, máme spíš chatu na Orlíku. Mm-hmm. Že já už od malička, že jsem jezdila, veslovala jak blázen, takže jsem to uměla. A on po půl hodinovém snažení jsme se točili doprava a doleva, tak mu to moc, že tak to neskončilo tak romanticky, ale snaží se. Jo, má tu ruční lodičku. Já myslím, že to 3+1 na vodě, ne. Tady to je normální lodička, na který se musí veslovat.